Buďte pozvaní, dámy a pánové, tady další části z hry Mafie 3 a Znamení času. A dneska se teda vrhneme asi pravděpodobně, řekl bych, na poslední příběhovou část z tohoto dodatku, poněvadž pak budou ještě následovat, že jo, ty opravy toho samého baru, že jo, kde asi udělám, myslím si, že tak dvě části a bude taky konec, no, předpokládám, že to tak dopadne. No ale uvidíme, každopádně teďka se dáme závěr, pokud jsme se teda dostat teda Bonnie, vybít tady to celé sídlo, kde bude jich jako dost těch kultistů, že jo, sektařů. No a tak, prostě jdem na to. Myslím si, že mi to vydá tak na jednu část, protože ještě pak budou nějaký, že ještě závěreční, jako nějaký rozhovory a takhle, jo, takže myslím si, že to vyjde akorát. Jdeme na to. Vydej se k senátoriu, dobře. No, mám nějaké krásně tematický boušku, jo, hromy, blesky, takže tam krásně takhle doběhneme. Je to můžu mít takhle s kratkou, a myslím, že tady nikdo jako nebude, žádný nepřítel. Joha, to byly ty jo, netopejíři, nebo či co. Dobrý, já jsem si říkal, že tady je něco, co by tady nemělo být. Nebo na něco jsem si nespomněl, no. Každopádně, to jsem si ani nespomněl u těch netopírů, ale tak to je jenom detailek, že to nebo hovno. No a každopádně, teďka zase pokusím se jenom tajně. Jo, snažil jsem se dostat sem, že bych měl třeba více života. To se mi podařilo jednu chvíli, jenomže pak jsem předal nějakou část, nějakou čtvrt. Ano, tak. Nějakou čtvrt jsem předal prostě Kassandře na komu a vy to se naštval a zrušil mi to, no. Takže jsem tady mohl mít 4 krásně životy, ale jak co už, no. Ale 3 jsou taky v pohodě, teďka teda v tu chvíli jenom 2, tak jako tady jim to nebudu tak hrotit, no. Nicméně pokud jsme se tady to zase potají, jo, a když to nepůjde, tak budeme vybíjet, no. Jo, teďka musíme najít asi jinačí cestu evidentně, protože tady to je zabarikádované, ale ta cesta je naštěstí tady, hele, jako v klidu jednoduchá. Tak a teďka uvidíme, no, jak se to podaří. Tady by to mělo jít relativně jako v pohodě sem dostat jako tišejc, pak vevnitř už to bude asi horší. No nicméně zkusím se takhle proplížit. Jo, typci by měli být tamhle nahoře, no, na tom balkoně, tady by měl být jeden typek, toho vypnu za chviličku. A tady asi tak nějak 3, pravděpodobně. Jako vidíme. Ne, jsou tady 2, aha. Já bych to vždycky buď mohlo vypnout, anebo počkat, až skončí rozhovor a pak vypnout jednoho a nebo 2 dohromady, no, uvidíme. Nebo možná už teďka rovnou. Oni by si toho ale dobrý už. Tak, tohle bylo jen tak, ale dobrý, dopadlo to. Bylo to ideálka, kdybych se tam dostal takhle krásně potají do toho jejich sídla a pak třeba po případě vypomohl. Tady celkem dost, no, takže víte jak. Dobrý, vyzkoušíme, uvidíme. Je takhle krásně vyzkoušíme nahoru. Takhle nevidět, neslyšen, tak paráda. Je toho cápka, toho musím vyřít asi za chvilku, no počkej, možná to bych to mohl projít. Počkej! Ne, zase vražená ženština, no tak tím tajná akce končí. Co, tam je zandala, viděli jste to? Jebe vám. Jako, vidíte jste, kolik mi zandala, to je ta čůza jedna blbá. A dost, tak tohle začíná víc než špatně. No tak tohle. Tohle je jako dobrý, no, tohle je hodně dobrý. Tohle je fakt hodně dobrý, no. Tak tebe vypnu zmrdečku, dobrý. Co další chlapci, půjdete, já se tady píchnu adrenalina. Tak. Vymři. No asi tam teďka půjdu takhle zase vnitřkem a uvidíme. Jo. Byla zase, ne, to není ženština, vypadalo to jak ženština chvilku. Myslíte se na ty blbý vole, ty zápalné lahvinky, jo vole. Hezký vole takhle, hezký takhle v klidku a vás můžu takhle vybíjet. Tak ještě bys mohl jít ty týpku, ne? Ať mám klid. A ty jedeš, tak si ti zkusím podat pěstičkama. Tak, takhle přesně. No, dobí ho a pořádně. Tak, krásně ho tím uškrt, výborná práce za kočkrkem. A hotovo. To bychom měli. Že je pozměl nějaké nábojnice a peníze. Pak na renovaci samého baru se budou určitě hodit. Také samozřejmě furt ještě se snažím dozbírat těch 500 tisíc, no. Abych splnil odměnu alias achievement. Kde tohle je tak špatný, že mám potají, protože když jsem to potají, tak jsem si je krásně vypnul. No ne, zase tady ty ludřeny, tyjo. Kurňa, zápalí lahve si strčte někam zase jít. Teď nevím, kdo ji po mě hodil, jestli tam ten týpek ze zhora, no asi jo, protože tady nikdo jiný není, že jo.
Ale ten Jermínek jde po schodech, jo, půjde, tak pojď. To je pan ostřelovač asi. Tak, a máme klid, teďka na chvilku. Tohle šlo celkem dobře, já vím, že jsem tady celkem měl problémky, když jsem to zkoušel buď potají, anebo pak se mi to nepodařilo, tak jsem tady dostal celkem bídu. Naštěstí tak se nestalo, což je dobře, protože bych to nerad nějak opakoval. Každopádně lékárnička, ale to se mi hodí, to jako beru, to nahned. Děkuji. Je tady máme ještě balkonek takhle, nebo dalo by se to tak nazvat asi balkonkem. Paráda. No dobrý, tak a máme tady už něco málo vybité aspoň. Tak to půjde možná i rychle, jo. Teďka ještě musím najít ty správné místnosti a pak tu Bonnie, no. To bude jako závěrečný souboj, který nebude jakoby nějak hrozný, takže v klidu. Tady chlapci nevidí, jo, tak to je paráda. Já myslím, že jako vstup do svatyně, jo, tak počkej, to mi to nemá, jo, tak dobře. Sem se pak ještě dostaneme pak zpětně, takže to nevadí, že díka můžu nejít sem vstoupit, no. Tady lékárnička, každopádně další, to beru. Pofrej mi to dej. Co tady máte takhle na červenalé? Je tady něco, nebo to jen tak jako... Asi jen tak tam něco prostě to, no. Dobrý, dobrý, pohodka, můžeme jít dál, můžeme jít nahoru. Ta si prosprintím, snad by to nemělo vadit. Jo, vlastně tady už je tady z toho. Já teď nevím, ono to bylo vlastně, že... se pak sem tak navrátím, že jo, takže vlastně mám ji teďka než sem asi, no. Myslím, že to teda vlastně o tom nepůjde, nebo půjde to? Počkej. Door secured by some type of strange locking mechanism. Gotta find the two pieces that'll get this open. I need two pieces to get through. Jo, jasně, jasně. No, jasně, takže to bylo takhle, to vlastně vyřešení tímto, no, že musím si nějaký než jsem to, ale jo. Jo, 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 dobrý. Zajímavé, jste mají nějaký ty jejich přednášky a jisto. Skrze špínu. Teď se špína. Over here! Já vím, no. Proč tam není? Ne, není. Ty, já jsem tě nějaký zmaštěnej, ty, evidentně. A nejenom v té hře. O, oh, je, je. To mi zase zandávají ty strašný, dej ty. Ty z ty jarbinové fakt jako zandávají slušivě. No to teda ne, ale to si uhád, by dávat zádíčka, to si fakt uhád, kámo, to si uhád. Dobrý. Tak pojď, ženštino, dostaneš, aha, aha. Nedostaneš. Dostal jsem já vyškolenou, vole, jak malej capat. Pěkně trapný. No co už, no. To jsem takhle nečekal teda, že takhle tady zhynu, no jako čekal jsem, že to bude horší, tuší boj, ale tak jako co, ono. Pohodka, ale pohodka ještě. Ještě to není tak hrozné, ještě to není tak hrozné. Když bych měl zahynout znovu, tak jako následuje určitě jako, že se navrátím až bude potom, jo, protože to nechci zdržovat zbytečně. A což určitě mi dáte za pravdu, že jako není úplně vhodnější. Ještě se možná napiju, stihnu napít. Nestihnu, nevadí, jak na to píchám. Napiju se pak. Ano, Salamarkána to zničíme, ale až mimo videjko si ho zničím. Tak, každopádně, tak já tam bych to možná zkusil vletět, já bych to zkusil vletět, prostě takhle na hulváta. A oni si mě asi všimnou dřív, než s tím něco udělat, že? No jasně. Máme ty ludřeny blbý, rychlý, vole ludřeny, musím vypnout co nejrychlejc. Teď mám klid. No. Tohle bylo, myslím, že je daleko efektivnější než předtím, teď tam je to Jarmila ještě, tam jsou vlastně dva, že? Tam je ten kněz, vole, nevím, co to je, dal bych se to vůbec nazvat. Taká soustředěnosti, omlouvám se za ticho. Říkám, počkej, tady by někdo byl, ne? Ne? Protože teď mám si halušky zase já, ne? Pro jistotu, nejsem zmaštěný ve hře, ale normálně. No dobrý, dobrý, každopádně
No počkej, já jsem nezabila teď z toho vedoucího, ne? No, teď to jít z toho... kázače, ne? Nebo jo? No to je jedno, každopádně co pak tady máme nějaký Billy zase, co? Slyšte, přečtěte, nebudu to nějak hrotit, víte jak, nejsem nejsem moc dobrý čtenář. A tak. Jo, tamhle máme Jarmilova, jasně, už to vidím, už je vidím. Tak, pojďte. Jeden. Přebiju si, je toho poslední evidentně. Dobře, tak jo, tak paráda. O, ty vole. Tohle už teďka, tak to, co kam běžíš? Ten, jako slušně jeden speedu, ty jo. Teď už to nebyla ženština, vole, zrychlená, ale to byl chlapec zrychlený. Jo, tady mají rostliny prostě, tady to je ono, vidíte vlastně, jo, jasně, tady máme nějakou, co to je? Jo, tady nějaký ten disk, nějaká ta část prostě z toho. Paráda, to mé. Tak, ještě potřebujeme teda jednu, jo. Byly dvě, ne? Nebo byly tři? No nevadí, že tady máme takhle krásné životky, beru na hned. A životky jsou tady, koukám, ještě jedny, takže to je celkem zásobička. Počkej, kde jsou ty životy? Aha, ty jsou nade mnou, ne? Ne, to by nebyly takhle ukázaný, ne? No ale asi jo, no tady no, tady mám jít bestička, to bych taky bral. S dovolením, a tady je. Bestiales, parádní práce. To je těch lékarníček je jaký dost, koukám, ty už tam další dvě. No dobře, takže počkej, že teďka co, takže teďka potřebuji se nahoru, že jo? Zase se musím navrátit zpět hore. A bude, tady to neprolezu, co? No jo, bude to, nepůjde, no. Nevadí, to musím vzít tady na druhou stranu, v pohodě. Tak jo, musím zpátky zase zbraň. Je teda teďka škoda, že mi celkem dochází nábojnice, no, že tady ostatní jako Jarmilové mají spíš jenom malé zbraně, že nemají hlavní. Protože chci teďka jít semhle, asi jo, viď? Tam bude taková celkem taky zvláštní barevná místnostka, kde... To je tady hle, no, už jsme tady. The stick of the ick is the blood in your veins, flowing out on the floor as he pecks your remains. Beg for peace, but there's none to claim, so your end. Zpíváš pěkně, ale musím tě zasnout, jo, promiň. Teď to každopádně vlastně vyhrabneme, tak. A teď pokud se nevím, tak přijdou nějaké posily, že? To nebude jen tak, kurňa, už vás nemůžu mluvit. Já to zase hraju v noci, že jo, teď bude. No jasně, že už jdou, já se tady takhle schovám, preventivně. Tak. A to zase hraju o 10:30 večer, takže zase si trošku... Jo, oni nešli ještě po mně, aha. No to už je jedno, ale. A či takhle krásně zlikvidují, teda pokud se trefím, teď toho posledního Jarmila. Tak, dobrý. Pohodka. Jo, prostě takhle zatím je prostě nějaký divný, co to je rituál, vole, kdy ještě v něm prostě už jo, kostlivec skoro, vole, dostou v něm prostě kytky nějaký, ještě mají toho ty drogy. Magoři, strašný magoři, ale to je pro to strašně pěkný, jo, to je prostě to, jak je to ujetý, jak je to strašně pěkný, to se na tom strašně líbí. Je to mám, pak řeknu v hodnocení, samozřejmě, zhodnocení, vole. Nicméně konečně máme do samopalu náboje, což velmi rád vidím, nicméně vestu nepotřebuji, takže nevadí. Jo, teďka se dostaneme ven za chviličku vlastně. No teďka vlastně už. Jo, tady bude celkem slušné povětří. Je mu něco? No je mu hodně, dostal to bleskem, vole. Svarto! Svarto, je ti něco? Trošku si tady ohořel, jinak jsi v pohodě? Kurňa, on si mě všiml vážně. Tady prostě... povětrnostní podmínky, vole, a déšť, všechno, vole, prostě tady na kokot a on si mě zrovna musí všimnout. Alespoň, že zhořel. Protože si mě všiml zmetek, vole, si nic jim nezasloužil. Kurňa, počkej, ty já vůbec jako nevidím, jako on je tamhle. No to je jedno, já zkusím jít blíž. Pozbírám peníze, kochám tě, víc mrdeček. Já tady slyším zase ženskou nikde. To bych zase nerad, vole, viděl. Že tady na mě nabíhá, ale já si vůbec nevšimnu, ale každopádně vemu rychle samobáles. Tak a budu si kryt prdl samopálkem teďka, něco rychlejšího. Mohlo by zase jít využít možná granáty, jestli mě, a má, výborně, já jsem jenom překlikl. Tak. Jedna, teda jeden, druhý a třetí. Jo, tam bych je nějak dost, koukám, oni tam mají prasátko, že si tam opíkají. Tak, tam jsou všichni schromážení u prasátka. Tak jak to tady vypadá, jaká je situace? Nebo to vypadá spíš jak kráva teďka odsaď, no, než prase. Jen tak jako typnu, no, nevěděl jsem to na jistotu, co to je.
Takže mi za to nekamenujte, jo, protože až teprve teďka vím, co to je. Teda neúplně nevím, že to nesleduji. Už jsem vyházal ty granáty, to jsem hňup, teď tady mám ty tři nepřátelé vedle sebe. Kurňa. Jsou ženštiny, hele, koukám. Rychle přebíjí, doufám, že nikdo nepůjde teďka. Ty jsou teďka nějaký, ty jsou nějaký jeblí, ty jo. Co tady dělají, to už máte žranici bocasové. Tak každopádně vás takhle vypnu, hele. Kdyru. Bez stresu, jo, prostě v klídku. Paráda. No ale je to krávička, přece jen. Ona se i hýbe. Můžu do ní, o, můžu. Dobrý. Tak jo, tady mají pěkný jatka, ty vole, no fuj, jaký žaludky, vole, střeva, všechno možný. Nádherná práce, chlapci, to je fakt trošku jako ujetý, no. Vestička je co, teď není tady opřená? Jo, jo, tady, jasně. Dobrý, tak jo, paráda, můžeme jít dovnitř. Tím pádem máme to, co jsme chtěli a můžeme jít teda zaboný, ne? Mám dojem, že teďka jdem zaboný. Ale ono, počkej, jako ono to nebude tak jednoduchý, že jo, tady ještě se tam ještě k ním musíme ještě probojovat, že jo. Předpokládám, že tady to ještě nebude takhle. We are free. Jo, a teďka co se, teďka se snažím o co? Já se snažím, aby tam byl... No počkej, jak je tam teda chci, tak jak je tam, jak je tam má být, ale já vůbec nevím. Jo, se to dá ještě takhle měnit. Mám vzít UV lampu? Či co? To mi pomůže? Nemůžu jít. Jo, můžu, hele. A to mi pomůže? To mi nepomůže na to, to je blbost, to mi asi raději až pak, až to bylo tam, že jo. Já myslím, že jsem to nějak typnul, mám dojem, že jsem to prostě nějak typnul. A hnedka na poprvé mám dojem, že jako jsem se s tím toho nesral. To prostě něco natypuju, ale jako nevím, vůbec nechápu, co tady jde přesně. V noční hodinu je to na mě asi moc, vole. A mi to na mě bylo i moc, jenom a já už to ale opakuju, ale nic jako neděje. Hele, ne, nic. A, nic. Ono, v každém tom dílku jakoby se nachází... Počkej. Jak to teďka nefunguje už? Joha? Ne, asi to není ono, jak jsem myslel. A kurňa. Já vůbec nevím, jakoby... Víte jak? Vůbec nevím, jakoby, co se po mně chce, jako čekal bych třeba, že tam budou... Že tam budou, jo, prostě... Pět symbolů, jo, a z toho už tady pak další budou prostě, co tam jsou dvakrát. Takže prostě najít jenom ten, co tam není, že jo, dvakrát. To bych chápal, že jo, tak jako není nic těžký na tom. No ty právě, že jenom v určitých pasážích se to dá přemrdávat tam pod tím. Počkej, už se vím, počkej. Já si vždycky s tím takhle hejbnu, kliknu a můžu se právě teďka hejbat, jasně. Ale počkej. Takže to takhle vyzkouším, hele. Nic. Co teď? Nic. Škoda. Teď? Nic. A jsou to teda všichni už, jo? No ale víte, jak já se tady ozvu, až na to přijdu, jo? Nebudu to asi takhle zase zdržovat, no. Protože je dost možný, že to jen tak nepřijde. Ta správná kombinace, kterou já potřebuji, takže tak. Tak jsem tady, ono taky jsem totiž trubka, jo, ono tamhle se vám vždycky dole, tamhle dole se vám ukáže otevřít dveře, vidíte. Ale já jsem si to nevšiml, že až prostě po více pokusech, no, takže prostě to dáte bacha a dívejte se na to prostě, až tam se ukáže otevřít dveře, máte to. Ale nebo samozřejmě ten symbol stačí takhle dát, takhle jak to vidíte, no. Dobrý, jdeme tohle, nebudeme to zdržovat, ukecávat. Vstoupíme do svatyně. No já to tady ještě přečtu, abyste nebyli ošizení o nějaký tyhle zprávičky. Takže takhle jo, můžete se ještě přečtěte si to, je tam bylo něco tam ozona oboný, takže
Asi něco celkem zajímavého snad. Oje. No jo. Budu pěkně na pikuléru, ale nevím, co to tady mají. Charles Harles. Winfred Harles. No je, to jsou nějaký ten rockman Harlesových, koukám. Zajímavé. Duke Harles, Ida Harles, Virginia Harles. Zajímavé. Každopádně jsme slušně teďka svetlovaný, no, trošku jako jemně svetlovaný. Proč jsou zeleně? To jsou jako... No, to jsou jako vidíniny, no. The filth will not forget their place. Stand up, Lincoln. No dobře, nicméně, to nevím, to by se tak posouvali, tak se to jak, tak jako čtete, sledujte, ale já se pokusím tam vkrást, teda nějak potají. Tohle bude každopádně chcička celkem peprná, taky si pamatuju, no, vždy jsou ty vražený ženštiny, taky ty jsou samozřejmě ty Jarmilové, jo, takže ono to bude masakr, jako to, jako jsem zvědavý, jak to zvládnu, ale budíš. My jsme mohli vidět, že jsme byli teďka celkem jako zmaštěný dost, no, že jsme tady prostě nás vtáhli nestvůry do prostě jezera krve, řekněme to takhle. Kurva, zas ty zápaly lahve a dost. Co s tím furt máte, tyjo? Co s tím furt máte? Vím, že se nemůžou ty načí stranou, protože jinak je to v pohodě, to takhle pokryju a bude cajk, a bude cajk. Tak pojď, vystrč rypák. Vystrčíš, prosím. To brokovnicí. Jo, čekám, moc jsi šel na druhou stranu pro jistotu. No, spadni si tam do toho koupaliště, vole, a bude. Jsem nějaký v klidu, čekal bych, že tady mi zase budou útočit, vole, nějaký pořádný, vole, vlny útoku, ale zatím ne, jako jsem rád, jo, jako nestěžuji si na to, jenom jsem překvapen, že to tak není. Tak už ho vypni, tak na tu dálku to taky není úplně ideálka, no, co si budem. By se aspoň furt nehejbali, ty jo. No a nevím, já bych ho radši vypnul, já bych ho měl radši z krku, prostě vypnul ho, ale píchám na něj. Zkusím se tady popasovat tady s těma Jarmilama. Jo, tamhle je ženština, kurně vražená ženština. Počkej, on je tady. Uf. Tak se, ale... Tak, schovej. Oh, motherfucker. No jasně, ty motherfuckové. Takhle, pojď nábojničky a penízky. Děkuji. No a už se nabíhá, zase svítějí oči, ty jo, jak nějakýmu, já nevím co. Dělej, pojď. Ninjoji, vole, asasinovi, vole, nevím. Jakýmu... No prostě tak. Kurňa. Dělej! Tak, dobrý, to bylo jen akorát. No akorát, no jako... Okoule prostě. A už se sou nemrcás. Tak. A kurňa, ještě se zhora zas. Mi svítí taky oči, koukám. Ne, já to chci zvládnout bez smrti, prosím. Já vím, že jsem tady vždycky umřel, jako jo. To by nebyla žádná novinka, jo. No vždycky, když jsem to hrál. Po druhý. Počkej, já jsem bez nábojů, no kurňa. Musím ubít. Promiň, ženo, ale jsi strašně odporná, hnusná. A vtíravá. No tak, ale Lincoln, ne. Takhle, zase se začne kousat ještě. Takhle, ne. Tady. To je špatný tohleto. To je špatný, já musím jít zase dál. Ale měl bych potřeba náboje, no. Máme si takhle adrenalina, tamhle by ale mohly být náboje, to teď zkusím rychle proběhnout. Jo. No jo, jasně, že to dostanu zásyp, vole, jak bože můj. Člověk si tady dá lékarničku, naštěstí, že jich mám tolik, ty jo. Ještě mám 4, já si ji dám znovu.
A strašný zásyp mi dávají, tyjo, prostě teď si člověk si dá tady lékárničko a dostane hnedka další zásyp, vole. Že aby si dal znovu další. A to kousání, co přichází, se mi vůbec nepáčí, vole, jako. Nevím, co to je, ale tak prostě mafie, jo, ta občas takhle blbne, no. Víme, že ta optimalizace, jako, víte jak, no, není úplně geniální. A vlastně, jako, nikdy nebyla. Tyhle, to je pan ostřelovač zase, že jo? To je pan ostřelovač. Tak, výborně, a tam nahoře se utkáme s Bonnie a bude po tyhle ty noční můře, tyjo, bude konec. Tady prorostlé jezírko, no spíš koupaliště, takhle. Bazének. Tak dobrý, vem si lékárničku, rovno se tady teda píchneme adrenalinek, tak a jdem hore. Jdem hore najít Bonnie. A zlikviduj. Jo počkej, tady to ještě nebude tak jednoduchý, tady ještě bude nějaký souboj, že jo. Bonnie ještě si chuku počká, že jo, než ji vypnu, protože tady budou mít ještě kultisti, že jo. Dostaň se k Bonnie, ne, počkej, dostaň Bonnie. Tak počkej, že už to bylo fakt tady, teda. Jako vím, že tam nahoru na tu rozhlednu, ne na ten majáček, no taky majáček, ne, na tu věžičku mám jít, no. A tam fakt jdu? Aha, tak to si pletu s ničím jen, tak ještě možná bude pak útěk, ne, nebo něco. No to je blbost asi, to je jedno, prostě. Tamhle je Bonnie, no. Tak jdem se to s ní vyřídit jenom provždy. Tady ještě možná budu mít problémky, no. Ty vole, zase ty rychlý čůzy, ty jo. Naštěstí se mi odstranil celkem efektivně. Když těch nábojů mohlo být míň. No jasně, tady další. Ty vole, tak to zbyj. To si děláš? No proto. Už jsem myslel, že mě umblátí, jako vypadalo to teda dost. Jako dost pravděpodobně, no to vypadalo, tyjo. Fuj, no každopádně dám si tady ještě životy. Já myslím, že tam nahoře bude jenom to, že jo, že to dám jenom kliknu pár tlačítek a jakože souboj nějak jinak neovlivním, že jo. Jo, to je to sekání, proč ale? Proč zrovna teď, kurňa? Ne. To mi lež, to je dámy a páni. No a snad se bude zrovna u konce, tyhle, to si dělá prdel prostě, zrovna u konce se to musí takhle jebat. No snad to zvládnete, já nevím, prostě to přes takhle prostě u té mafie stává, no. Tak jo, teďka to musím udělat rychle. Může to bez zrovna v tu chvíli kousat, protože tohle bude fakt o rychlovku. Nevím, co musím mačkat, něco budu muset mačkat. No jasný. Tak pojď ty čůzo. A dost, to se nedá hrát, dámy a paní, já se za huku ohlásím, hele. Tak já jsem tu, zdá se, že to je v kidu, že se kání zažehná, no ty, ale prostě, to nemyslíš prostě, aby prostě u konce jsem točil, prostě mracasy, ty sekat prostě. Sanglante will survive long past either of us. Anna's dead. Slashed her own throat after she realized what you've done to her. She was chosen. She was forced by you. Thank you.
It was Langan's idea to lay Anna to rest with his family. Grief. It can overwhelm you if you let it. It can suffocate you. Reduce you down to nothing. So the key is to look for the light inside those around us, to grab hold of it. Even the slightest flicker can give us hope, a bit of peace. I think in Anna, Lincoln found that slight flicker. Problem was, he didn't understand the impact she had on him until she was gone. Now, Anna's death was certainly tragic, but I know in death she found that peace that escaped her in life. Lincoln, on the other hand, I think what happened with Anna only reaffirmed what he already believed. Sometimes living can be worse than dying. Lincoln knew that better than anyone. No, no, tak to máme. Before I go, got another call from your Aunt Lily. Says she's coming back in on a bus. She'd appreciate her nephew picking her up. Be good to see her again. Thanks for letting me know, Father. No, tak to máme, no. Ona se vlastně zabila kvůli tomu, že ona vlastně měla to děcko jejich, že jo, těch sektařů, a on nechtěla, že jo, aby to vyrostlo, no, prostě. Jo, aby prostě nečekala děcko se sektařem, ano. Když vlastně s tím jako nesouhlasila, i z začátku asi s tím souhlasila, ale asi ne jako s oplodněním, no. Nicméně, hele, takhle, já to tady utnu. A tady to setkání s tetičkou, jo, a takhle. Si prostě mrknem na další části, jo, protože to už právě bude ten samýho bar, no. Takže, tak. Já mám každopádně svůj kárku, kterou jsem si vytunil krásně, počmáral. Jo, ne, že můžete tak vidět. Dobrý, každopádně doufám, že se vám tady to líbilo. Dejte palček nahoru, komentáře, když tak. A těším se na vás teda u těch dalších částí, kde teda budeme už víceméně jenom předělávat ten samýho bar. Tak se mějte, smějte, a ono za to sekání se omlouvám. Nevím, co se teďka děje. Tak, čus.